tonight. My jsme v Las Vegas. Tak teď se jdeme ubytovat. Luxus, co? Tam je nejstarší vlastně hotel z Las Vegas. Circus. Mazec, já jsem prostě v Las Vegas, chápete to? Tady je hotýlek. Hello guys! Tak jsme se ubytovali. Tady je náš pokoj pro 4 lidi s jednou postelí, prosím pěkně. Hele, já potřebuju... A ukážu vám, jaký máme výhled z okna. Asi se ještě bude měnit možná pokoj, protože na té posteli se 4 nevyspíme. Ještě hlásím, že v Las Vegas mají zpoplatněný Wi-Fi. Vyškově zraky, proč to děláš? Protože svět musí vědět, že v Las Vegas není nic zadarmo. No, ani na to, Wi-Fi. že se tady točí takový prachy. Zdravíme z Las Vegas. Ahoj. Je to krásný, jdeme se podívat na gondoly. A je tady super teplo. A ta modrá voda, podívejte se na to. Mohli by se tam dát nějaký drobný. Házím drobák s Moňou pro štěstí. Pro štěstí. 3, 2, 1, teď. Pepek námořník je tady. Americké Benátky. Vidíte tu sopku? Se bojím, že někoho strefím, to jsem opět. Zdravím do Česka. Teďka se jdeme podívat na tu velkou známou fontánu. A nevím, jestli ji stihneme ještě puštěnou, protože je docela pozdě. Je okolo půlnoci. Just like factory school, doing the same old thing.
A jelikož jsme vstávali brzy, tak jsme si dovolili dát si ještě dřívější snídani Denisovi. Good morning. I'm tired. Nejsi, prosím tě, celou dobu jsi frajer, ty tady děláš, že jsi frajer. To nemusíš říct, Jo, každý jsi svěží. Takhle jsem svíl. Na to by stačilo. Co dál? Dal jsem si vajíčka, nějaký párky a takový ty lívanečky. A tohle jsou naše raňajky. Ještě se jdeme podívat na stratosféru. Výhled. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ahoj světe, teď jsme na známé adrese Route 66. Je to Historická oblast především Staré Ameriky. takový ty starý kovbojové na západě. Tady možná kecám, já ta historii moc nevím. Ale silnou to určitě budete znát. A tady jsou fotky. Čau. Tak teď jsme v restauraci, jak se to tady jmenuje? Teď jsme tady v restauraci na silnici Route 66, budeme si dávat asi nějaký steak nebo řízky, nebo já nevím. Tak zatím. Ta výřivka někde musí být. Já nevím. Tak jdeme do výřivky. Ale nějak... Však já to natáčím, ty. To je furt božerace dneska. Do Ale ty s tím prsem. Hello. Tak já jdu do teploučké. Ahoj. Úplně celý Grand Canyon jsme neviděli. Učili jsme si vlastně auto s Monikou a s Michalem a teďka jedeme do Salt Lake City podívat se na Nuskin a vyzvednou nás vlastně kamarádi, takže tam jedeme. Teďka tady se kocháme ještě krajinou z auta. Vstávali jsme o 4:30 ráno, aby jsme mohli vyjet. Česka. No jestli ti vzali body z Česka, tak všechny úplně.
Kolik že se má je? 65. Monika právě dostala pokutu za rychlou jízdu, místo 60 mil jela 90 mil. 6 000 korun dostala pokutu. A to se vyplatí. Tebe kojín. Počkej, už zase jedu 80, ty vole. Tady máš 80, tak dobrý. Ježka, vybačně. Nechápu, proč tady mají takhle velký silnice a musíme tady jet jak posraní. No, ale víš co? Už se pomalinku blížíme k Nuskinu. Tak jsme tady. Tak tohle je úžasná novinka, která přijde v březnu roku 2016 na trh. Je to přístroj, který bude míchat personalizovanou péči o pleť přímo pro vás a propojíte to se svým telefonem. To jsem vypískal teda. To bude památka. Tak jdeme se vyfotit. Logo Nuskina. Logo Nuskinu. Logo Nuskinu. Logo Nuskinu. Tak. Je to tady krásný. Tohle jsou vlastně ty laboratoře vědecký. A tohle je úplně vlastně centrála Nuskinu. Paráda. Very, very tight. Use Pull the it. hammer back if you Let come. back. Oh my god. Tak co? Je to silný? Počkej, já mu platím až teď, takže znovu. To by mě piclo vždycky. Tak je to tady super, jsou tak úžasní lidi, teďka vaříme večeři a střílel jsem z pistole. Tady je koupelna. No tak to je masakr. Wow. Tak jdeme. Nevím kam. Takhle vypadá vevnitř americký ranč.
jdu. Hele, tady je fitko. Ten na tom kraji? Jo, Tak Jirko, co pak to děláš? Opěkám si americký marshmallow. Ale je to Aj, no plecy mi, no. Jiří. Už mám hotový marshmallownek. Už Tak a jdeme ukázat, jak se to dělá. Já nevím, jestli to půjde Moňo vidět. Jakože když to budu natáčet, takhle natáčím nebo- sebe. A jak budu vědět, že to děláš? No počkej. No. Tak takhle vypadá ten marshmallownek. A jdu si ho teďka dát mezi oplatou. Takhle je ta. Takhle je ta sušenka. Je tady ještě sušenka. Rozpulíte. Máme čokoládu? Ale Čokoláda mě už už- asi není. A takhle to zmáčknete a máte de facto ruskou zmrzlinu marshmallownovou. A chutnej, Maňo. Já už jsem teda měla i s čokoládou mimochodem. I s čokoládou. Lepí to teda, takže si říkám, co to udělá v žaludku, ale můžete odolat, když jste v Americe? Ale taky sladěvčky, vy? Můžu vám říct, že takhle by měli žít lidi. Šťastný a užívat si života. Jo, jezdit po světě a ochutnávat jídlo z různých kultur. A věřte lidem, kteří s vámi chtějí to nejlepší. Jo, ahoj. Čau.